Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Kriminální příběh o muži, který je podezřelý z vraždy? Komedii o babičce, která vychovává vnučku podle svých pravidel? Nebo příběh mladé dvojice, vzdorující nepřízni osudu? Stíhán a podezřelý, Příklady táhnou, nebo Milosrdný čas? V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.